Dolní Bojanovice jsou proslulé tím, že se místní občané zajímají a aktivně zapojují do kulturních i dalších akcí. Výjimkou nebylo ani slavnostní otevření kompletně zrekonstruovaného zdravotního střediska, kde se návštěvníci všech generací sešli podívat jednak na krásně opravenou budovu, ale měli možnost taky nahlédnout do interiéru celého objektu. Vlastně rekonstrukce trvala 2 roky. V první fázi jsme vybudovali ordinace lékařů a zázemí pro služby pro kosmetiku a pro masáže. To bylo před loňském roce a vlastně od loňského září až po dnešek trvala rekonstrukce toho prvního patra. Ve středisku budou sídlit ordinace zubního, dětského a obvodního lékaře a nově taky kosmetika a masáže. Předmětem rekonstrukce, která probíhala už od roku 2015, bylo ale taky vytvoření 7 nových pečovatelských bytů. 5 dvoupokojových a 2 jednopokojové. Jsem rád, že takové stavení se tady otevírá, kde je kombinace lékařské části a části pečovatelské, seniorské. O tom, že sociální oblast řeší Dolní Bojanovice opravdu zodpovědně, svědčí fakt, že kromě těchto 7 nových bytů s asistovaným bydlením, najdeme dalších 25 v domě pečovatelské služby. Celkově je nyní bytů v Dolních Bojanovicích 70. Je to pěkně udělané ve vnitřku i tady zvenku, je to jako ta budova taková důstojnější. To bylo bez střechy, zatěkalo tam, tak to dali tak do pořádku, je to moc pěkné. Rekonstrukce této asi 40-leté budovy, která už byla ve velmi špatném technickém stavu, vyšla téměř na 14 milionů korun. Z toho 4,2 milionu korun dostala obec od Ministerstva pro místní rozvoj právě na výstavbu bytů. Ty jsou určené lidem nad 65 let, kteří nemají nemovitost a splňují určitou výši příjmu. To byla úplně kompletní rekonstrukce. Ono taky podle těch financí, že to stálo téměř 14 milionů korun, tak to byla opravdu kompletní rekonstrukce, protože už veškeré ty rozvody a tyto věci byly prostě ve špatném stavu. Takže v rámci toho došlo i k zastřešení objektu a kompletnímu opláštění. Ona původně měla rovnou střechu ta budova. Musím velmi poděkovat za velmi dobrou spolupráci oběma firmám. První etapu vlastně prováděla firma Renova, stavební obchodní společnost z Hodonina, a druhou etapu firma Stamos z Uherského Hradiště. Opravdu díky za velmi dobrou spolupráci. Můžu se zeptat, co říkáte na tu rekonstrukci? Stálo to za to? Tak já si myslím, že se to podařilo, že prostory jsou krásné, protože jsem zažila i středisko předtím a je to tady teďka příjemnější. Už na první pohled stavba skvěle zapadá do Dolních Bojanovic. Barva fasády totiž koresponduje s barvami obecního znaku. Modrá a šedá. Když se podíváte, tak zapadá tady do toho parku. Je takové klidné místo, že pro ten účel, kde je to zdravotní středisko, jak ty pečovatelské, nebo řekněme téměř pečovatelské byty, to sem hodí. Jo. Vidíte sami, to barevné provedení je vlastně v barvách obce, máme tak stejně provedený i obecní úřad, jo, takže je to takové symbolika trošičku, že je to obecní objekt, tak i v těch obecních barvách. Bojanovičtí se mohou těšit z krásně zrekonstruovaného zdravotního střediska, nových bytů a aby toho nebylo málo, ještě během léta se bude nedaleko otevírat taky nová lékárna. Já si objednávám jednu masáž na závěr. Děkuji za pozornost.